je odveček, které jste mohli. Takže pasička, jo, ukáž ještě jednou. Trošku se zakloníš ještě jednou to. Tak je ono. Takže Rečan, no, to ještě jako na bicí potřebujeme. Jde přišel na bicí ještě do kapely. Uvidíte, že to, je to nic nejdej, že se může, i Rečan se může zahrát. Main trainer vypadá trošku víc rockersky. Co? Tak nás, to necháte sami, Rečanka. Oni se mohli přemluvat na Milly Vanille, co je to. Tak někdo je punkový kapelej, co? Tak, pravdu, někdo, nemusí, tak jako, nebudu snižovat, prostě chceme kluka do kapely, jo. Tak dobře, může je holka, no. To mám se říkat, že ženská do kapely nepatří, jo. Takže co, tam je? Mikola, jo. Mikola, výborně, Mikola. Mikola. Tak mě tady asi hodně známý, Mikola. Tak Mikola, pohled, prosím, jo. Myslím, že to je nějaký hodně známý, jo. Tak to řekne Mikola. Ale vy jste se nám domluvili na mě, ne? To jsem myslel teda. Ale já... My nejsme lunatik, vole, my Nikola, teda, Nikola Rajča. Se budu jmenovat Robbie Williams, ne? Tak ne, ne, to je takhle dobře. Rejčák na bicí teda, ukáž, Rejč na bicí. Sorry, ale to je úplně pokrál to na Johna, ale jsme tři chlapy, to neznáme, že jsme jako teplá kapela. Jsme do toho trošku praštět, jako. Rybici, no. Zase kroky Františka Janečka. Pořádně takhle, jako by se s tím dali, já pokaždě jednou trošku. No, hele. Tak budeme mít ten koncert, moc do toho nemláš, prostě jenom málo, jo. Prostě opatrně, jenom trošku to ještě nepůsobat, žádný velký akce, prosím tě, v tom případě radši, jo. Kaž kopák ještě. Nohou musíš to... No. Dobrý člověk, jestli jsi se aspoň požrala, hej. Ty vole, není požrali, ale u nás, hej. Ještě abstinent do kapely, no. Takže hoši Nikola a Rajíček. Nějak nejde to... No, nechoď ke mně... Jo, nechoď ke mně blíž, prosím tě. Zase jsme v kapele, ale jo, musíme trošku... Nemusíme se dotýkat, jo. Takže Nikola a Rajíček. Ale my musíme změnit název. Máte nějaký nápad na název, kde bychom se mohli jmenovat? Ale chtěl jsem mít kapelu vždycky, jak se přesto, jestli budeme jmenovat kapelu. Tři koblížci, jo. Nechtěl, ne. A dobrý název, aby ti nám napadl. Takže se budeme jmenovat Nikolovo Rajče. Tři kluci. Tři v triku. To je jako by dva možná. Ne, tak budeme se... Ale necháme ten původní název. A takže pustíme se, dáme koncert teda. Takže ty na basu, káš. Dobrý, a bicí. A rozjedeme to, jo. A je to první koncert, zase nemůže to brát, že jsi úplně výborný, úplně už koncert. Kdy nějak začínal. Ale opatrně, jo. Nemáme do toho tolik, že se to slyšet prostě, jo. Ale basa je dobrá, jako. Takže já to začnu. Ty to odpál, nebo bej to odpál.
něco říct, tak to odpálit a něco říct, že abychom se rozjeli my pořádně jako. Třeba je to říká raz, dva, tři aspoň, že? No, docela to je dobrý, tak se takhle odpálíme teda, jo. Já bych ještě něco třeba, ale stačí jen dva, tři. Zapoj si basu, ale předtím, že nemají zapojené. Tak jo. Dobře, já to si přeruším. No to je dobrý, rozhrávat se dobře. To je šláplý. Ale já ještě musím na to přerušit. Musím říct jednu věc, jo. Taková háranka pro ostatní. Proč jsme v té kapele tři? Proč jsem to nevzal čtvrtýho? Ne. Já trošku napovím, jako jsme tři, trošku to má spojitost s mojí oblíbenou Nirvánkou, jo. Já všimnu si, že hrám na kytaru, trošku ještě napovím. Kurt Cobain, taky blondýn. Jo? No jsem mu trošku podobný, jo. Jak říká můj kamarád, ty vypadáš jako Kurt Cobain po výkrmu. Ty přestal brát drogy, začal pít na zabíjačky, tak vypadá jako Kurt Cobain. I když tam musím říct, že v poslední době si spíš připadám jako Honza Nedvěd. Jo. Jsem čím dál tím tlustější a líbí se mi čím dál tím mladší holky. Je ten krás, že? Dneska jsme na roky pozdravili. Takže Rajčáku. A tady to špatný jméno, člověče, to je tomu Rajčáku. Ale dostu, člověče, Rajčáku. Ten Nikola, to je to ruchu, takže si Nikola. To by si dal na přezdívku. A neříkej Niky, prosím. Jak? Čuma. Čuma. A to je docela dobrý. A teď jak to mě potěšili, vole. Čuma a Rajčák, rozumím, to je Čuma, vole. Čuma. Raz, dva, tři. Máš nadupanou káru a v kapse plnou portmonku. Dal si pár piv v baru a porazil si Vietnamku. Jak jsi vymyslel? A ty hraj! Dáme se tak. Mohla jsi za to sama. Skončila pod kolama. Hraječáku, vždycky řeknu pod kolama. Hraj, ale to se dojíte záhy. Že jsi někdy nevěděl na Ligničku s tou nebo co. Hrajeme. A vždycky řeknu pod kolama, tak ty uděláš takový váááá. A ty na to následně vyskočíš a vyhodíš poličky do lidí. Tady se pak vezmeš novou, jo? Mohla jsi za to sama. Skončila pod kolama. Paličku, paličku. Zamrazíš stopu. Zatím ty, jak byl domluvený po nás, házíš tu bodprosenku. Jak se říká, to čekáme. Dobře, tak ty házíš na holky. Teda vlastně házíš ten bod vedle tebe, protože má nějaká na sobě. Takže nic nebude, takže čekáme. Takže nedáme další sloku. Vlastivě ti zaskočila cestu, ani ses nemohl bránit. Naštěstí 200 policistů přijelo tě chránit. Mohla jsi za to sama,
skončila pod kolama. Panečku! No asi za to sama. Skončila pod kolama. Teď já ještě trošku víc, tady půjdu na sám slovíčko, jo? Měl slovíčko v kleče. Pozor, za hlavou. A jednou rukou. A bez rukou. Ta rozdívená ženská snad nemá vychování, kvůli ní ty dneska nebudeš mít klidný spaní. Snad už má na kahánku ta zlodějka klidnýho spánku, co nic jinýho neumí. Měla by mít špatný svědomí, mohla si za to sama. Skončila pod kolama, mohla si za to sama. Skončila pod kolama. A výborně. A teďka mám asi opravdu na koncertě, trošku pod koncertě tady hokali takhle ruce nahoru trošičku, jako tam pažíme na koncertě. A poslední refrén tam natýkala celý sál, takže ne? Mohla si sama skončila pod kolama. Ještě jednou, na konci skočíš pohode, jo? Mohla si sama skončila pod kolama. Ještě jednou pohode. Ještě naučím, hoči, jak se naučím rovným slovem.